Dobrý večer, děkuji. Děkuji. Dobrý večer. Mě trošku leze na nervy ta umělá inteligence, protože to leze úplně do všeho, ale na druhou stranu pak se neubráním vždycky tomu šoku, kam všude proniká. Teď jsem koukal, že bude první miss umělé inteligence. To je vlastně zadání pro programátory, který vymyslejí co nejhezčí, jaksi miss ženu. No žena to není, ale vypadá jako žena. Určitě bude ze všech miss nejchytřejší. To, jak oni furt dělají, že úmysl je důležitý, aby byla inteligentní, tak tohle bude šampionka, to se spolehněte a ta, co vyhraje, dostane $20 000. To je pro začátek, za 5 let bude brát $1 000 000. A pak, co je ještě zajímavější, je to trošku obludný, v Číně přišli s novým nápadem, je to vzpomínková síň, že když vám se zasteskne po někom z rodiny nebo z přátel nebo po někom, kdo zemřel a chcete si s ním popovídat, tak když té společnosti dodáte videa, audia, hodně fotografií, tak oni vám připraví vzpomínkové setkání. To znamená, že přijdete do takové místnosti a začnete si povídat s tím zemřelým. Tak jsem si představoval, jak tak přijdu a říkám, ahoj babi, jak se máš? Dobře. A jak je ti? Taky dobře. Netrápí tě něco? Ne, nic. Čili je to už trošku šílený, protože se zapomíná u té umělé inteligence zdůrazňovat to, že je umělá. A možná tak uvěříme tomu časem, že i smrt je umělá. Nebude.